Michal Bílek jistě spokojený se ziskem nesmírně důležitých 3 bodů. Jak složitý je porazit Slovácko 3x v sezóně? Tak spokojení jsme rádi, že jsme to utkání dotáhli do vítězného konce. Dneska nás hodně podržel Staněk, protože tam chytil dvě, tři tutové šance soupeře. Ale jsme rádi, střelili jsme 3 branky, chtěli jsme to utkání vyhrát a dostat Slavě trošku pod tlak. V souvislosti s výborným výkonem Jindřicha Staňka se musím zeptat, čím to, že jste v defenzivě dnes udělali tolik, řekněme, menších chyb a dopustili jste pro Slovácko tolik šancí? Je pravda, že do té defenzivy pracujeme líp, soupeře jsme nepouštěli v těch minulých zápasech tolik do šancí, ale Slovácko je kvalitní tým, prostě si vytvořili šance a jsem rád, že Staněk dneska podal vynikající výkon a zachránil nás od toho, že nějakou branku jsme dostali. 2 góly dal Jan David Bogel, ten samozřejmě po sezóně v Plzni končí, to je veřejné tajemství. Evidentně neklesá jeho vůbec motivace. Tak Bogel je bezvadný kluk, já si myslím, že ho trošku žene i to, že by se mohl stát nejlepším střelcem soutěže. Dneska dal dvě branky, pracoval výborně, takže je s ním spokojenost. Děkuji za rozhovor. Díky taky.